Vítam vás u druhého Horizon Talent a Exploit tutoriálu. Dneska vysvětlím administratorům TeamSpeak 3 serveru, jak změnit ikonku uživatele a jak změnit hlavní obrazek celého TeamSpeak 3 serveru. Musíte mít samozřejmě administratorské oprávnění. Otevřte si tedy TeamSpeak, klikneme na Permissions menu, Server Groups, Add. Napíšeme název složky, klikneme na OK, nyní rozklikneme pod složku Group. Max Icon File Size in Bytes, klikneme na to dvakrát, napíšeme tam 900. Nyní vám ukážu, jak na internetu najdete ikonky v rozlišení 16x16 pixelů, snadno, rychle a jednoduše. Najděte si na Google, klikneme na obrázky, rozšířené hledání obrázků, zadáme šířku 16, výšku 16 a hledáme slovo. Vidíte, že nám to našlo ikonky, položíme si ikonku na plochu, například. Nyní se vrátíme k TeamSpeak 3. Klikneme na Group Icon Identifier. Klikneme na Upload. A vybereme ikonku. Vidíte, že já už ji tady mám. Nyní na ní klikneme dvakrát. Klikneme na Close a máme hotovo. Pokud chcete ikonku někomu přidělit, klikněte na něho pravým tlačítkem, Set Server Group a název složky. Vidíte, že za sebou mám už ikonku. Pokud vám tento krok nešel vám vůbec upload nebo ten manažer ikonek, máte zastaralou verzi serveru, nechte si aktualizovat. Nyní vám ukážu, jak zde přidat obrázek serveru. Opět si vytvořte nebo najděte obrázek na internetu, jen podotknu, že musí být uložený na internetu. Šířka nejlépe 450x150. Vybereme si například tento obrázek. Tento ne, ten nefunguje, tak například tento. Skopírujeme adresu obrázku, Ctrl-C. Nyní klikneme pravé tlačítko na název serveru, Edit Virtual Server, More a vložíme do banner GFX URL. Nahoru na URL přidáme odkaz, na který chcete při kliknutí, aby vás to přesměrovalo. Klikneme na You edited the server. A OK. Vidíte, že tady máme obrazek, při kliknutí nás přesměruje na stránku, kterou jsme zadali. To je ode mě všechno, děkuji za zhlédnutí tohoto tutoriálu.